Proč jsem to udělal, takže jako žádný vyšší smysl v tom nebyl. V podstatě propagovat hezky ten sport. Byla to taková hospodská sázka téměř. Se Sláví to v podstatě jako nemělo nic společného, nějaký útok proti panu Strakovi nebo něco podobného. Já sám jsem velký fanoušek fotbalu a byla to báječná crazy záležitost. Já od malička hraju hry a hra Nezmapovaný přesně jako vyjadřuje můj životní styl a prostě tak jsem udělal tuhle věc. No. Podle věcí jsem si splnil svůj sen a prostě úžasný.